Já si myslím, že tě zná každý. Fakt jo. Když jsem šel kolem a tady týpek, co má večerku, říkal, hej, dneska přijde Koky, natáče podcast. A já říkám, no jasně, Koky, no je tady. Já jsem si Facebook smazal, protože to toxický prostředí už jsem nemohl a jenom jsem koukal prostě na komentáře dezolátů. Ale když se řekne influencer, tak si vždycky představím nějakého neschopného člověka, který má spoustu peněz a málo práce. Jaký největší bizár ty zažil v éteru? Vypromoval jsem úplně jiný fast food. Můžeš lidi srát autem, to jsem pak taky změní postava. Hodně moc v životě. Stalo se ti, že do tebe nějaká maturantka dělala? Nebo maturant? To teda řeknu na rovinu. Já tě chci strašně. Kdybychom to nepojmenovali blablabla, tak jsme to mohli udělat název AD v HD. Vítejte u prvního dílu podcastu Blablabla. Já jsem Honza Koky a tohle? Jura. Jo, teď bychom chtěli nějakou fanfáru. Můžeš udělat nějakou fanfáru? Bla. Tak a tím to končí. Nicméně ten podcast vznikl právě proto, že máme rádi blablabla, máme rádi kecání a rozhodli jsme se, že když už nám to jde tak hezky u kávy, u jídla, tak by bylo dobré to někdy hodit i před kamery a zachytit nějaký hezký momenty, co máme a taky třeba zpovídat hosty, na který to chceme postavit. Chceme dělat podcast, kde bude humor, ale zároveň i nějaká přidaná hodnota. Nějaká hloubka určitě, ať to má i nějaký smysl. My jsme teda dost funny týpci, ale máme i hloubku. Jo, jaká hloubka je pro tebe taková ideální? Taková ta, kde to je tak akorát. OK, to asi Musí to být jako těsná hloubka. Těsná hloubka, tak tady to bude těsně hluboký povídání. Proč jsi se rozhodl, že podcast je to, co chceme teď dělat? Tak to vzniklo tak spontánně. Já jsem se s tebou bavil, že jo. Jsme byli na té akci, na tom vinařství, tam jsme to teda upekli, bych řekl. Jo. Tam si na to vzpomínám. A já jsem dlouho chtěl dělat podcast a říkal jsem si, tenhle týpek vypadá jako, že by taky chtěl dělat podcast. Je to tak, ale dokopal jsi mě dobře, protože já jsem se vůbec na to teď nesoustředil, vůbec jsem neměl feeling na to dělat podcast, ale je dobrý, že jsi mě kopl do zadku. Chtěl jsem ti dneska přinést flašku za to, že jsi mě dokopal, ale zapomněl jsem, což je jedna z mých negativních vlastností. Nicméně asi by bylo dobrý říct, že tady budeme mít spoustu zajímavých hostů, že jo? Máme třeba připravenýho člověka, který se převlíká za ženu a máme tady talentovaný muzikanty, který slíbili účast. Můj kamarád, který teď je ve Zrádcích, kamarádku, která vyhrála Hell's Kitchen, takže si myslím, že to bude zajímavý. Já jsem z tebe překvapený, z toho, jak jsi dobrý kámo. Že znám dobrý lidi, tak jsem dobrý. Že znáš nejlepší lidi. Ne, já jsem jako mega zvědavý na to, jak se to lidem bude líbit, protože reálně ty hosti budou dost dobrý. A to, co tam máme připravený, myslím, že se mají reálně na co těšit. No a jelikož jsme si řekli, že využijeme toho, že máme nějakou komunitu lidí, kteří nás sledujou, tak bychom si mohli udělat takový mini talk mezi sebou dneska, aby jsme tak prezentovali jeden druhýho, protože ty máš třeba na Instagramu 120 000 lidí a vím, že mě dost z nich nezná třeba. Já doufám, že zná, ale... Já si myslím, že tě zná každý. Fakt jo. Když jsem šel kolem a tady týpek, co má večerku, říkal, hej, dneska přijde Koky, natáče podcast. A já říkám, no jasně, Koky, no je tady. A hned začal se bejt do prskámu jak King Kong, takže tě zná, víš. Jenom proto, ale že by mě tam každou večerku. To neznamená ještě, že mám nějaký dosah. Nicméně já se teda zeptám nejdřív na tvoje videa a na to, jak jsi začal. Jak tě vůbec napadlo, že začneš dělat virální content? Hele, to je dlouhá story, ale taky kratší verze je taková, že jsem dělal kanál na e-sport, kde jsem tenkrát chtěl rozjíždět nějaký e-sportový projekt, tenkrát jsem ještě dost hrál a e-sport mě bavil, ale pak jsem zjistil, že jsem v té škatulce moc zatěsněný, tak jsem začal dělat spíš jako nějaký svoje věci, myšlenky, novinky. Toho se tak trošku držím i teď, když teď je to zase trošku úplně jiný. A takže otázka byla, jak jsem se k tomu dostal. Byla to vlastně náhoda, bylo to v covidu a bylo to ve chvíli, kdy jsem nevěděl, co dělat se sebou, tak jsem se rozjel to, co jsem chtěl dlouho rozjet. Okay, takže od e-sportu ses dostal až totálnímu virálu, protože jako virál to je, když koukám na ty čísla, tam máš prostě jako 100 000 views na tom, což je super. A hustý je, že ty jsi vlastně takový instagramový reportér, protože ty vlastně vytáhneš nějakou novinku, pak to prezentuješ na socky a jelikož lidi jsou na sockách dneska furt, tak ty jim v podstatě střílíš takový svý news přímo do ksichtu. No, tady ten virální formát určitě funguje. To je to, co dělá ten traffic na těch sítích. Teď se tam snažím dost smíchat i svoje věci, jako cvičení, AI a tady ty věci, co fakt žiju. Ale máš pravdu, že tohle je taková spolehlivá metoda, jak přitáhnout tu masu a třeba je pak oslovit i nějakým dalším typem kontentu. A myslíš si, že se nějakým způsobem jako rozlišují ty mentální rozdíly v komunitách na
YouTube, Instagramu a TikToku, protože já vím, že jsi produktivní a střílíš to na 3 platformy naraz. Tak jak bys si to třeba jako rozdělil? Nebo máš pocit, že vlastně ty lidi jsou všude stejný? Hele, reálně si myslím, že ta komunita je vždycky trošku jiná, když se to nezdá. Protože třeba jsem nedávno dával takový pokus. Dával jsem si jedno video, kde jsem byl sarkastický dost, tak jsem to dával na Facebook, který si zrovna propsal na tom Reelu. Já na Facebook normálně nedávám, to je jedna z těch platform, kterou vlastně aktivně moc nejedu. Ale ty komentáře pod tím byly jakože hodně ústý. Jakože tolik té toxicity jsem ještě jako nezažil ani na TikToku, ani na Instagramu, ani na YouTube. Mm-hmm. Takže asi tak, takže určitě to je na každý síti jiný. Když srovnám třeba TikTok, bych řekl, že jsou ještě menší lidi, než třeba na Instagramu. Já jsem si Facebook smazal, protože to toxické prostředí už jsem nemohl. To prostě, jako já už jsem jenom otvíral články, třeba politické debaty a zprávy a jenom jsem koukal prostě na komentáře dezolátů, takže já jsem zjistil, že mi Facebook víc bere, než dává. No, jako já si to tak myslím, ale říkám, nemám za tolik dat, jenom tam mi tak působí. No a cítíš se někdy pod tlakem, když je tam nějaký už očekávání od tebe, protože už to děláš několik let, máš někdy pocit, jakoby, že třeba ta komunita od tebe něco vyžaduje a třeba je pro tebe těžký pak změnit to, jak se vyjadřuješ nebo profiluješ? No určitě, jako já jsem tak trošku jiný. Ve svém vlastním světě prostě, takže když bych chtěl být úplně autentický, jak se občas i snažím, tak to ne každý jako pobírá, protože reálně dělám i sarkastický videa, protože mám rád sarkazmus. Dělám i úplně, když mě prostě něco napadne, nějaká fakt kravina, tak to prostě natočím. A ne každý to pobírá. Musím trošku filtrovat sám sebe. Byť bych chtěl být co nejvíc autentický, tak ne všechno, co dělám, je pochopitelný jako pro tu širokou masu. No. Takže určitě jsem pod tím tlakem, že musím sám sebe občas trošku krotit. OK. A když ta masa tam čeká hodně ty novinky, kde vlastně, jak jsem už říkal, že tak jsi trošku moderátor a reporter sociálních sítí, v mládí jsi někdy představoval, to už je dávno, v mládí jsi někdy představoval, že by si třeba dělal takhle hlasem jako moderátora nebo reportéra, nebo jsi měl úplně jiný představy o tom, co v životě budeš dělat? Hele, tak to vůbec. Já jsem jakoby měl nějaký vnitřní hlas, že jsem chtěl něco dělat. Bylo to psát třeba blog, jakoby nějak komunikovat ty svoje myšlenky ven a otravovat s tím lidi. Nebo otravovat, inspirovat. Jasně. Ale každopádně pak se to, jak šly ty technologie dopředu, tak blog jsem jako mysnul, takže přišly ty videa a z toho e-sportu jsem se přirozeně dostal do nějaký svý reflexe toho života a těch myšlenek, toho bordelu občas, co mi běží v hlavě. Ale moderování jsem si nepředstavoval, protože já reálně mám co dělat, aby mi lidi kolikrát rozuměli, že se snažím mluvit pomalejš a líp artikulovat. Mám kvůli tomu teď i nějaký své hodiny s učitelkou rétoriky, protože to není úplně moje jako nejsilnější stránka. Jo, já jsem jako rétoriku a mluvu měl 4 roky na škole. Mně se hrozně líbí, že tě tam učí dýchat jako pes. Mohl bys mi to ukázat? Já si myslím, že jsi na skvělý cestě. Myslím si, že psí podcast by byl už prostě ready, protože tohle si zmákl. Kolik hodin ses tohle učil? Hele, právě vůbec, protože to je vždycky, to je jak když doma, veď po 15 vteřinách vypadám přesně takhle. OK. Dobře. No a co byla tvoje vysněná profese, když jsi ještě předtím, než jsi chtěl dělat e-sport, anebo teď už i vlastně tvořit celkově na socky? Ty krásu, tak to jsi mi dostal. Jako reálně moje jako vysněná profese, nevím. Pak reálně nevím. Chtěl jsem hodně moc v životě. A nějak se to změnilo v to, že teď sedím tady na podcastu. OK. Dokázal bys dělat nějakou věc, která by byla okolo toho, třeba jako kameraman filmu? No, přemýšlím. Asi reálně ne, protože už jako zpětně to vnímám, takže to je taková ta přikrášlená která není úplně jako autentická a přirozená. Takže bys točil jenom domácí videa? Já bych točil jenom právě amatérský. Tak to můžeš dělat i teď, jo? No můžu, no, akorát se to nehodí k tomu mému kontentu. A vidíš, už jsme zase u toho, jak tě společnost škatulkuje. No tak si nemůže ani natočit, co má rád. Takže tak. A teď přemýšlím, zase bych navázal já. Ty vlastně, když jsme u tohle tématu, ty moderuješ v rádiu, moderuješ plesy, tomu děláš content, ale mě reálně jako vnitřně zajímá úplně něco jiného. Pamatuješ si ještě na svůj první vstup do rádia? Jo, byl jsem mega rozklepaný. A to jsem měl jenom říct
posloucháte to a to rádio, za mikrofonem je Honza a budu tady 2 hodiny pouštět tracky. A já mám to video natočený doteď a fakt takhle se mi klepe ruka a mluvil jsem asi takhle. Posloucháte rádio Spin a za mikrofonem je Honza. Fakt jako nervózní, ale jsem strašně rád za to, že jsem v tom Spinu mohl začít kariéru a moc rád na tu část života vzpomínám, protože bez toho bych nebyl tam, kde jsem teď. Takže vzpomínáš na to tak, že to bylo super svým způsobem. Bylo to super. Byť ten první zážitek nebyl zase tak dobrý. No to já jsem fakt velký trémista, já jsem kvůli tomu i skončil jako s divadlem a s variantou toho, že bych hrál, protože ta tréma mě sužovala natolik, že mi to nebylo příjemný. Ostatní se těšili. Mě bavilo to zkoušet, ty představení, ale jakmile jsem viděl, že tam přichází ta tréma z toho veřejného vystupování, tak jsem byl z toho úplně v háji. A potom jsem zjistil, že u moderování to nemám, ale třeba divadlo, absolutní respekt pro všechny lidi, kteří dokážou mít v hlavě 2 hodiny textu a vyjít na jeviště, to je jako naprosto přehnaný skill pro mě, protože to sám nemám. Zároveň je teda hustý, že jsou dneska lidi, kteří to dělají dobrovolně a milují to, protože dejme si ruku na srdce, kolik znáš kamarádů v našem věku, kteří by chodili do divadla. Jako. Myslím si, že dneska už je to fakt malá skupina lidí. No to bych spočítal na prstech jedné nohy, no, jako reálně. No, byl by to třeba jeden prst, že ještě ke všemu. Takže je to krásná disciplína, ale myslím si, že v dnešní době to mají fakt těžký, protože jako to už fakt jako těch lidí moc není. Líbí se mi třeba ty lidi, co točí filmy, ale tam je hrozně těžký se k tomu dostat. No já teda na tebe prásknu, že kromě těch všech svých věcí, co děláš, tak máš i nějaké zkušenosti s herectvím, amatérským, předpokládám. A máš... Děkuju. Po 4 letech studia a titulu z herecké školy to vyloženě potěšilo. To je jenom tak, jak to vnímám já třeba, co jsou profesionální zářezy. No. Ale každopádně jsem se chtěl zeptat, máš ještě nějaké ambice herecký do budoucna? Nevím, já teď se v životě dost hledám. Samozřejmě, že kdybych to nějakým způsobem propagoval, bylo by to asi dobře, protože bych měl vůbec možnost připomenout, že jsem to studoval a že jsem to dělal, akorát prostě teď byla ta etapa života, kdy jsem řešil moderování a chtěl jsem se dostat na nějakou metu, co se mi teda povedlo, musím zaklepat, ale to herectví mě chybí, s kámošema děláme nějaký naše projekty, ale mě na tom herectví prostě irituje to, že musíš třeba jít na casting a předstírat, že seš milej člověk, který má zájem o nějakou roli, že se učíš nějaký scénář, ale víš, že tam je dalších prostě 100 lidí, kteří se na to připraví, takže ty se jako fokusuješ na něco, kde nemáš absolutně jistý, že z toho budeš mít nějaký benefit, že tu roli dostaneš, že z toho budeš mít peníze. Takže to byl jeden z důvodů, proč mě to absolutně jako nelákalo, že prostě ještě ty přijdeš do místnosti, tam je dalších 20 lidí, kteří vypadá stejně jako ty, všichni nervózní z toho, že se musí jako prezentovat. Takže jako ambice asi mám ve své hlavě, ale nedělám pro to absolutně nic, tak myslím si, že... Možná ve finále to nejlepší, protože fakt, jo. Podle těch učení, co já teď studuju, tak občas je dobrý na to netlačit a co se má samo přijít, tak samo přijde. Možná. To je ta hloubka, o které jsme mluvili na začátku. No a teď jsme v ní. Je to příjemný. Teď se topíme. Je to nějakých 22 stupňů. No každopádně, když si nakousnu to herectví a celkově to moderování, tak mě zajímá, ty moderuješ ty maturitní plesy a ta fakt jakoby niterná otázka, co mě zajímá. Stalo se ti častokrát, nebo aspoň někdy, že do tebe nějaká maturantka dělala? Nebo maturant? Jo, oba případy se staly. A najednou? Ne, to bylo po každý někde jinde, ale není to nic jako asi neobvyklého, protože vím, že mi to v obleku sluší a hlavně to kouzlo jeviště ti hrozně přidává auru, jakože ve chvíli, kdy vylezeš na jeviště a dáš tam nějaký sebevědomý projev, tak i když třeba bych si dal v aktuální formě třeba 7 z 10, tak prostě jak jsi na tom jevišti, tak jsi hnedka jako 9, protože působíš jako člověk, který dokáže ovládnout prostor svým hlasem a jako člověk, který má všechno pod kontrolou, i přesto, že jako může být vnitřně třeba z toho vyukanej nervózní, protože se tam zrovna něco děje, nevím, nefunguje nějaká hudba nebo něco se kazí, tak ty tam prostě prodáváš, že všechno je perfektní
a hrozně ti to přidává auru. Kdybych to takhle uměl prezentovat i v normálním životě, tyjo, tak jsem Charlie Sheen prostě, jako, ale fakt to dokážeš prodat a stává se, že prostě se někomu líbíš, ale já mám jednoduchý pravidlo a to je, že když jsem někde pracovně, nikdy si nezačínám s někým jako na plese a vůbec jako je to prostě no-go pro mě, jsem tam zaplacený od toho, abych tam udělal show a ne, abych tam udělal show. Chápeš? A vztahuje se to i na učitelky? Vztahuje se to i na učitelky. Dobře. No. Ale víš co, já mám vždycky z nějakého důvodu přes zimu vztahy. Asi jak je zima, potřebuješ se zahřát, tak já vlastně přes tu zimní sezonu maturáku většinou jsem ve vztahu, takže to mi hodně pomáhá v tom dodržet tyhle ty svoje předsevzetí. Musím říct, že plesu, když jsem byl single, bylo vlastně málo. Takže i to mi pomáhá držet si tu profesionalitu a odstup. Navíc teď jako s každým rokem jsem starší a starší. Jako já vím, že už jsem na to několikrát narážel, ale i když nevypadám, tak už mi bude 30 a myslím si, že i kdyby se mi někdo líbil ve věku 18-19, tak je to pro mě dost no-go, protože pravděpodobnost, že jsem si rozuměl s člověkem, který je o 11 let mladší, je podle mě téměř nulová a nepředpokládám, že bych v životě měl takhle velký věkový rozdíl, takže nemyslím si. No, dobře, no. Když to říkáš, tak to tak nejspíš cítíš. A nebo možná kecám, ale myslím, že to fakt cítím. Můj se říká, že ženský jsou vyspělejší, ale my jsme tak jakoby na výši jako emocionálně i rozumově, že rozumím tomu, co říkáš. Hele, oni jsou vyspělejší, ale teď mám holku, která je o 6 let mladší, což je taky velký rozdíl. Ale zase je chytrá a tam jsem si rozhodně jistý tím, že je vyspělejší. Takže 6 let, ale furt je rozdíl a letošním maturantům je o 10 míň. Takže tam doufám, že už bych byl chytřejší já. Když už jsi narazil na tu svoji přítelkyni, no. Tak já vím, že je herečka. Mm-hmm. A jak jsi v tom vztahu teď spokojený, jak dlouho vlastně máš, teda jestli to chceš rozebírat? Jenom 4 měsíce, není to dlouhý vztah. Teď mi za 5 dní odjede na Love Island, takže to bude trošku těžší. Tak uvidíme, jak se s tím popere. 2 měsíce se neuvidíme, takže to bude budeme moc natáčet podcast. Budeme moc natáčet podcast. Ale samozřejmě to bude smutný jako období. Jo. Ale zvládneme to přetavit v práci. Na druhou stranu furt lepší, když mi odjede na Love Island jako člen štábu, než kdyby tam jela jako účastník. To by bylo asi horší. No, to asi ono, to bych asi taky těžko snášel. No, každopádně měl jsem jednu bonusovou otázku, kterou můžeme klidně vystřihnout, kdyby nebyla úplně ready. Ale každopádně napadlo jako mě. Většina tvých otázek. Jako většina mých otázek. Když je tvoje přítelkyně herečka, myslíš, že je hypoteticky možný, že by uměla nebo umí předstírat líp než neherečka? Napadlo tě to někdy? No. Mě to totiž napadlo. Mně to nenapadlo, ale to je zajímavá otázka. Já si myslím, že kdyby chtěla, tak to udělá skvěle. Ale tvrdí mi, že to nikdy nedělá, protože pak bych ztrácel motivaci se snažit. Takže kdyby, a to jako její fráze, jako že kdyby to předstírala, tak vlastně bych já už pak neměl motivaci udělat ten skutečný. No jasný, jako to je. Mě to jen tak napadlo, to je jako moje mysl by nad tím asi někdy přemýšlela, protože jsem to předstíral jsi někdy? Já přemýšlím, asi ne. Jako nevím, jak bych to udělal, ale každopádně vím, že nějaký mistři umí to nedávat ven, ale normálně to jako vstřebat do sebe. Tak to je technika, kterou si rozhodně najdu a pročtu. Ale fakt jako reálně. Fakt jo. To je drsný. O tom slyším fakt poprvé. Já vím, ale to neznamená, že se to nemůžeme naučit společně. Teď tady. Až potom to dotočíme. Tak vidíš, nakonec si splníš ten svůj sen s tím natáčením téhle z těch filmů. Já jsem věděl, že to přijde. Ty jsi mě totiž navrhoval, že podcast, a celou dobu je to zástěrka pro to, aby si splnil svý sny prostě. Jo. Máš tam ještě nějakou otázku na mě, která se týká něčeho, co dělám, nebo se mám přesunout na otázky na tebe ještě? Hele, já tam ještě mám něco v záloze, ale klidně to můžeme se changenout. Mě zajímá ta tvoje záloha. Tak moje to není záloha, to je jakoby primární věc, která je taková pro mě dost emotivní, protože to vnímám fakt jako unikát a to je ten tvůj vztah hluboký, co máš s babičkou. Protože ty máš babičku, se kterou
natáčíš i content, lidi to milujou a mě zajímá, kdy tohle vlastně reálně vzniklo a jak to vzniklo. Vzniklo to tak, že jsme jeli na vejlet. Každý rok jezdíme na vejlet. Už tradici držíme 6 let. A tenkrát jsme jeli kam? Úplně někam random, ale důležitý bylo, že jsem vyhledával něco, co je hodinu od mýho města, aby nebyla moc dlouho v autě, protože už pak ti bolí nohy, že když ti je 90 jenom z toho, že sedíš prostě. Takže jsem vymyslel něco ve Středočeském kraji, aby jsme to měli blízko. No a bylo to v době, kdy jsem dělal každý den video, nebo aspoň třeba 6krát týdně. A najednou jsem zjistil, že nemám video a že mě to tak nějak jako frustruje, že co bych jako udělal, když nejsem doma, tam, kde mám nějaký prostě to rozpoložení té místnosti, ten mikrofon a všechno. A říkám si, tak já tady udělám tip na vejlet s babičkou. A vlastně to video bylo úspěšný a já jsem se říkal, že to byla vlastně sranda, protože tam jsem měl najednou hereckýho parťáka, kolegu, takže to nebylo postavené jenom na mě. A viděl jsem vlastně, že i jí to pobavilo, rozesmálo a říkal jsem si, to je skvělý. Tak mě to bavilo, jí to pobavilo, tak pojďme vymyslet něco, jak to udělat dál, jako jak se takhle bavit znova. Vyzkoušel jsem první námět videí a to bylo, že hodnotila moderní písničky, konkrétně hlavně rapový. V té době jsem ještě se točil kolem toho rapového rádia a měl jsem v tom velký přehled, takže vždycky jsem jí nechal zhodnotit nějaký rapový song, což přesně jako pro cílovku TikToku bylo ideální, protože dneska jako Gen Z a generace Alpha to všechno jako z 60% jde rap. Takže ty videa, kdy hodnotila Ektora a Sheena a podobné věci, tak měli fakt jako views. No a to nás bavilo třeba půl roku. Prokládal jsem to ještě nějakým svým contentem a pak jsme začali hodnotit další věci. Teď přemýšlím, co jsme to hodnotili. Potom moderní slova, že jo, jako skibidi a tak, což zase pro TikTokovou komunitu úplně, že jo, úplně důležitá věc, protože mluví všichni takhle retardovaně. A potom jsem začal natáčet ty ochutnávky jídel a ty zase potom hrozně hitly ty boomery na Instagramu, protože jídlo má rád každý. A dokonce i ty starý lidi 40 plus to pochopili, že jo, zatímco když si jako vysvětluješ slova jako skibidi, tak ty úplně se v tom nenašli, ale boomři zase se našli v těch videích, kde hodnotíme to jídlo a jelikož jídlo mají rádi děti, starý, prostě všichni, tak ty videa hitly do nesmyslných rozměrů a přiznám se, že mě ty jídla hrozně baví, protože miluju jídlo, jako fakt strašně miluju jídlo a rád zkouším nový jídla, takže tam se vždycky těším na to, nejenom, že to hodnotíme a baví nás to točit, ale mě to ještě baví samozřejmě jíst. Koupím si věci, kdy bych si to třeba sám nekoupil, třeba si řeknu, že to je fakt předražený, ale kvůli tomu videu si řeknu, teď co, tak aspoň budeme mít vtipnou reakci, ale vlastně kolikrát si říkám, že čím předraženější kravinu koupím, tím líp, protože nejlepší momenty jsou, když ta babička fakt protočí ty oči a pomalu tam omdlí z té ceny, takže jako tyhle videa jsem si hrozně zamiloval, ale bojím se, že jsme vyzkoušeli už téměř všechno, co se dá tady sehnat, jakože už je to fakt těžký vyzkoušet nové věci. A doufám, že teda nějakou inspiraci najdu, protože si nedokážu představit, že mi někdo volá z Ústeckého kraje. Tak kráso, tak to je asi nějaká... Teskem? Nějaký znamení. Volají mi Zabrušany, Ústecký kraj. Sakryš. A ty jsi z Ústeckého kraje? Já jsem. Poznamenalo tě to? No, tak to snad tady vidíte. Jo, to... Diváci jakože život v Ústí má svoje úskalí. Jak to vidět, no. A čím myslíš, že se třeba nejvíc, protože ty jsi žil i v Praze, tak čím se nejvíc jako rozlišuje život v Ústí od života v Praze? Hele, to jsi mě dostal na zajímavou myšlenku. Ta Praha je prostě stát ve státě. Reálně v té Praze běží čas jinak. Tady mají lidi na všechno čas a všechno je takový zrychlený v té Praze. Mm-hmm. Cokoliv potřebuješ, tak hned máš. Je to takový, jako takový Disneyland oproti Ústí. Tam to jakoby jedou jiný věci, no. No a jako setkal ses někdy s tím jako fakt face to face, protože jako mám kamarády z Ústeckého kraje a mám pocit, že jako fakt se to často nachomejtne i běžnému člověku jako dost blízko. Hele, tak tam stačí jít po nádraží nebo kdekoliv i po ulici, v centru třeba a reálně se tím může stát, že tam potkáš nějaký zajímavý
Wow. A tak to máš na každém nádraží, si myslím, to není. Jo, on to není jenom nádraží, ale tam je to fakt, teď nedávno jsem zrovna dělal i video, že jsem našel normálně stříkačku nějakou, ale normálně na dětském hřišti kousek od toho. A je to takový zajímavý. To jsem mimochodem zjistil, že se to má hlásit městský policii, což jsem nevěděl, protože bych je s tím reálně, jsem nevěděl, že s tím mám otravovat. Okay. Ale reálně jsem to tam pak zanes druhý den a oni to normálně jako vzali a pohoda. Ale každopádně Ústí je životní styl. To si dokážu představit. No dobře, přemýšlím, ještě se podívám do nějakých otázek, které jsme spolu neprobrali. Ale co třeba tady mám otázku skvělou. Co je tvoje nejhorší vlastnost? Hele, moje nejhorší vlastnost je asi sklon k perfekcionismu. Že zkrátka mám spoustu projektů, které jsou prostě leží ladem, mám daleko víc nápadů, než reálně těch věcí rozjedu a chci mít prostě všechno perfektní, než to vyjde. Okay. Ale tím pádem se to nikdy jakoby nerozeběhne. To znám. Potom mám super otázku přímo na tělo. Je nějaký video, který jsi vydal, za který se vyloženě stydíš? Ty kráso. Asi zpětně kdybych si to projel, tak se určitě za nějaký budu stydět, protože, jak říkám, když mi to prostě přepadne, tak to jsou pak velký věci. Okay. A jo, rozhodně něco, za co bych se asi styděl. Nebudu říkat, že ne. Jako zpětně určitě, jo. Jo. Souhlasím s tím, že taky, když se podívám na ty starý videa, třeba 3 roky zpátky, tak jak se člověk vyvíjí, tak taky bych tam našel věci, za kterých bych asi nebyl úplně pyšnej. Já taky mrknu teda s dovolením ještě na otázky, co mám pro tebe připravený. Dobře, podívej se, no. Takže mě by ještě zajímalo, jaký největší bizár si zažil v éteru. A fakt jako bude ten úplně největší, co ti napadne. Ne to, že se tam lyžuje a snowboarduje, to všichni víme. To se tam nedělá. To je ve tvých představách. To jsou ty hollywoodský filmy, co to v tobě zanechají. Já se snažím být střízlivý na každý vysílání. Samozřejmě ne vždy se to povede, protože někdy to pivko před vysíláním si dám. Každopádně jednou se mi stalo, když jsem začínal, tak jsme měli nějakou spolupráci, jsme měli promovat nějakou burgerárnu a v mý ADHD hlavě se to přetočilo a vypromoval jsem úplně jiný fast food. tak to byl hrozný průser, ale naštěstí jsem v tu dobu vysílal se svým šéfem, tak ten prostě, když cítil, že jsem úplně mimo, jsem úplně ztracený, tak mi prostě vypnul mikrofon a řekl něco ve stylu, tak tohle teď nebudem poslouchat a já vám řeknu, o co tady vlastně jde. A celý to jako konečně řekl správně, ale jako já jsem fakt udělal promo úplně jiný firmě, než jsme měli. Tak to bylo špatné. Kráso. A jak to takhle dopadlo? Prostě se to vyžehlilo. Jo, tak ono tam je výhoda v tom, že ty klienti, pro který děláš reklamu, tak většinou neslyší všechny ty soutěžní vstupy. Jo, že když je tam nějaká reklamní kampaň a udělá se tam třeba 30 vstupů, tak si pustí třeba 10. Tak jsem měl štěstí, že tohle nikdo neslyšel. To by bylo blbý, no. No a když jsme u těch bizárů, tak ještě by mě zajímal největší bizár při tom moderování těch plesů. Co se tam stalo na tom plese, že si říkal, jako, what the fuck, jako, co se to tady děje? No, mně třeba přišlo bizarní, když jsem tam měl totálně DJ, což je průser, protože ty jako moderátor s DJem musíš mít fakt jako nějakou spolupráci a vědět o sobě a navázat na sebe, ale tomu fakt totálně ujížděla pusa a vlastně bylo hrozný to, že už jenom, že takovýhle člověk stojí vedle tebe, tak si lidi pak říkají, jako jestli nejseš taky jako takový blbec. Jo, že jsme třeba čekali na nějaký pivo nebo tak a ještě tam byl nějaký jeho kamarád a říkala ta barmanka nebo přímo v tom kulturáku, kluci, vy jste teda hrozně nechutný. Jo, takže bylo vidět, že to fakt jako na nich bylo vidět a ve chvíli, když jsi fakt jako zaplacený za nějaký výkon, tak mi přijde naprosto neprofesionální. Jako se takhle jako za prvý teda absolutně to nepodporuju v jakýkoliv formě, i když máš volný čas, tak jako jsem proti tomu, ale jako to, že ještě tě někdo z nějakého třídního fondu, kde šetří na to 4 roky, prostě zaplatí a ty si tam prostě takhle to mi přijde fakt jako dehonestující, tak to bylo jako fakt bizarní. A pak se mi taky stala jedna jako bizarní situace v Chrudimi, nevím proč, ale v Chrudimi mám vždycky teda bizarní zážitky a tam mi nějaká ženská řekla, jako, že si s ní nechci někam zajít, jako vedle a říkám, hele, že spíš ne a pak mi řekla, tak já ti to teda řeknu na rovinu, já tě chci strašně. Bylo to zvláštní, protože
myslím, že byla třeba o 15 let starší než já. A byla pěkná? Myslím si, že měla třeba o promily a půl víc než já, takže asi tak bych to zhodnotil, jak vypadala, nebo No, já si myslel, jako jestli se ti líbila, jako fyzicky. jako když má někdo prostě 2 promile, tak nevypadá dobře. Ne, nelíbilo se ti to. Jako chápu, že v Ústí vám to je jedno, že... No právě, že v Ústí by nedošlo ani k tomu, ty situaci s tím DJem, že jo? Protože bys mu pomohl, dal bys to na půl a on by nebyl tak. Tyjo, někdy si musíme dát epizodu přímo o Ústí, protože mě to začíná děsit a fascinovat ještě víc. Ne, to je spíš jako mým, jako reálně tam je spousta krásných věcí na Ústí. Je tam hezká příroda, jsou tam i fajn lidi, nejsou všichni jenom to. Ale jako mým je to skvělý, takže já rád živím ten mým, protože se na tom lidi aspoň zabaví. Jinak bych řekl, že to je město jako každý jiný, jenom s troškou navíc. Jo. V tom jsme jako mistři. Dobře, jak se usmál. Dobře, co já vím ještě, než jsi začal profitovat z toho, že děláš immerware content, fakt kolikrát, každý den mám pocit, že dáš video, tak ještě děláš trenéra. Jo. A to je tvoje jakoby primární práce, nebo to už je jako side quest dneska? Hele, dneska už je to tak jako důležitá část toho, co dělám, protože já jsem potřeboval něco, že bych vypadnul od kompa, protože jsem furt stříhal videa, točil content a tady to mě baví, že to je s lidma. A baví mě právě na tom ta energie, kterou se s těma lidma dávám. To, že když třeba vidím, že jsme splnili nějaký cíl, že se jim fakt přeměnila to postava, že vypadají úplně jinak, tak mi to vždycky nabije takovou energii. Tak můžeš lidi srážet autem, to se jim pak taky změní postava. No, můžeš, ale budeš z toho mít větší problém, než když budeš dělat trenéra. Takže proto se rozhodl nakonec, že budeš trenér a ne řidič. No, já jsem už měl objednaný kamion a pak říkám, ale kámo, ten trenér bude stěží. Tak jo, Jura Hepnerová. Dobře, Juro, tak tréninky tě furt baví. Chceš si to nechat, i kdyby si byl sebe úspěšnější jako ve tvorbě? No, je to otázka reálně, protože se to nedá škálovat. Já tam musím s tím trenérem tu hodinu bejt. S trenérem, s klientem? No, s klientem. Jasně. Ale musíš tam s tím strávit ten čas. Jo. Musím tam s tím klientem hodinu ten čas strávit, takže není to nic, co můžu vyškálovat. Kdybych to dělal online, tak těch klientů zvládnu víc, ale zase tam úplně mizí ta energie, co máš přímo s těma lidma na tom. Ten osobní přístup. No, přesně tak. A tréninky děláš v Ústí. Tréninky dělám v Ústí. Takže jasnice předtréninkový. No, nakopávače tam jsou jiný, než máte tady. Tam jedete 4 hodiny ten trénink, ne? No, jsou dlouhý ty tréninky. 3 dny v kuse. Někdy. OK, dobře. Tak jo, tréninky víme, nebudeš se tady promovat, že ne? Ne, nebudu se tady promovat. Já bych se tě spíš zeptal. No. Mě dost zajímá, co tebe reálně na tom točení kontentu nejvíc baví a co tě naopak úplně nejvíc prostě štve. Nejvíc mě štve asi to, že je strašně těžký měnit za pochodu content, protože jakmile si lidi zvyknou na jeden druh videí, který od tebe očekávají, tak je hrozně těžký potom přemysťovat se a dělat jako jiné věci, vytáhnout něco nového. Jako mám v záloze nějaký jako nápady a mám pocit, že jsou i dobrý, ale je strašně těžký přijít s něčím novým. Jako fakt, dokonce jsem i něco zkusil letos novýho a vůbec vlastně se to neujalo, jak jsem chtěl. Takže to škatulkování a když pak tě to přestane bavit, nebo máš nějaký období, kdy bys toho chtěl dělat míň, tak ty lidi furt chtějí a chtějí to jedno. To mě teda na tom strašně frustruje, ale je to furt lepší, než chodit do práce a poslouchat šéfa, což teda jakoby taky zažívám v rádiu, ale tam mám naštěstí práci 3 hodiny denně, což se dá zvládnout. Není to jako když chodíš někam dělat 12, že jo. A co si reálně myslíš o influencerech? Obecně. Ale když se řekne influencer, tak si vždycky představím nějakého neschopného člověka, který má spoustu peněz a málo práce. Mám to takhle zažitý už od prvního Lighthouseu, kdy fakt to bylo postavené na nějakých lopatách. A vlastně dneska naštěstí je tady čím dál víc lidí, kteří dělají dobrou práci. A jsem za to rád, protože už začínám u toho slova si představovat i lidi, jako je třeba Janek Rubeš a Mikýř a podobný. Takže dneska naštěstí už to není sprostý slovo
už je to takový, že musíš opravdu se zaměřit a jaký influencer. Dřív jsem fakt si představoval jenom fakt jako ty joudy, protože to bylo postavené na tom Vizáru, ale dneska ta konkurence je tak velká, že to přináší i fakt dobrý lidi. Co ty a tenhle pojem? Máš z toho husinu, nebo už tam vidíš i potenciální kvalitu? Ty kráso, já dávám otázky, sám na ně vím odpověď. Já to vnímám přesně, jak říkáš. Reálně máš tady dobrý influencery, kteří jdou i příkladem, mají zajímavý content, a pak máš ještě lepší influencery, kteří dělají totální trash a bizár. A zase se na tom třeba zabavíš. To byl samozřejmě joke, protože někdy je ta úroveň opravdu... A pořád si myslím, že hlavně ty starší lidi vnímají ty influencery jako někdo, kdo se bojí manuální práce třeba, nebo se tomu vyhejbá. Prostě pro ně je to reálně nic nedělání. To je hrozný, no. To je fakt hrozný. Takže to jako chápu. A na druhou stranu je to takový, podle mě, věc, co se s těma dalšíma generacema a časem bude měnit. To jo. Ale jako to, že tam fakt máš tu časovou flexibilitu toho u té tvorby, tak to je vlastně super přidaná hodnota, ale kolikrát třeba pro mě je to těžký, protože když jdeš do práce, tak přesně víš, že tam seš od nějakého času a skončíš v nějaký čas. Protože dost jsem vyzkoušel práci za svůj život a brigád a podobně. Tady kolikrát mám pocit, že odkládám ty věci, až ve finále jsem jako naprosto neproduktivní a klidně to jednou může stejně skončit tím, že budu tak neproduktivní, že se vrátím k nějaký jiný profesi a vlastně beru to jako jednu z možností, kam se ten život bude vyvíjet. Tak až nebudeš vědět, co se sebou, tak mi dej vědět a rozjedeme to spolu. Co rozjedem? No, nějaký pořádný content. Myslíš třeba podcast? Myslím třeba podcast. Tak přesně proto jsem přišel. Ale každopádně ještě mě zajímá jedna věc. Jsi reálně závislý na scrollování a na sítích obecně? Jsi to úplně prostě v háji? Myslím si, že třeba 2 hodiny denně určitě scrolluju a byl bych rád, kdybych scrolloval v hodinu míň třeba. Ještě jsem tam měl poslední takovou deep otázku na tebe, která je něco, co bys na svém životě teďko nejradši změnil, nebo s čím nejvíc bojuješ a co bys chtěl napravit? Jo, bojuju s ADHD a zkusil jsem poprvé v životě na to prášky. A zjistil jsem, že mi to celý život nějakým způsobem ubírá na koncentraci a teď, jak mám ty prášky, tak mám zase pocit, že mě nic nenaplňuje to jako předtím, protože to pracuje na dopaminu a teď, jak mám ty prášky, tak toho dopaminu se mi tvoří zase míň, takže bych chtěl změnit to, abych byl šťastný a zároveň víc fokuslej. Mám pocit, že teď díky práškům jsem víc fokuslej, ale méně šťastný, takže uvidíme, jestli to bude dlouhodobě věc, která mi bude fungovat. Upřímně jako jediná věc, kde mám 100% fokus a necítím ADHD, je, když jsem přesně na tom jevišti a vím, že je tam tolik zraků, že jsem v nějaký lehčí trémě a vím, že to neskazím, ale když třeba sedím a snažím se psát nějaké jako věci pracovní nebo něco, tak tam to ADHD mě strašně jako ničí, tak doufám, že tohle změním. No, když mluvíš o tom ADHD, tak já jsem teď dělal taky u psychiatra vlastně nějaký ten základní screening a vyšlo mi tam asi tak 95% schoda. Ještě si to dávám teda na tady tu kliniku v Praze, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, tak tam mají asi roční čekačku, ale zkrátka zjišťuju, že ten můj mozek taky nefunguje úplně jako lineárně, ale spíš chaoticky. A jsem rád, že jsme si jako dva takovýhle podobně smýšlející lidi, kterým funguje ten mozek podobně, rozjeli něco takového, protože díky tomu se vy diváci budete mít vždycky na co těšit. A víš, co je hustý? Kdybychom to nepojmenovali blablabla, tak jsme to mohli udělat název AD v HD. A znova děkujeme Forendor za tyhle skvělý technické věci jako kamery a skvělý zařízení, protože je to skutečně v HD, ale nakonec ten název je blablabla, protože jsme zase nechtěli, aby to působilo, že se budeme bavit jenom o psychických neduhách a samozřejmě taky bychom měli líbil díl, kdybychom tady měli nějakýho psychologa, psycholožku, psychiatričku, i tohle bychom podle mě mohli nabídnout. To je to, co vám chceme taky nabídnout, i nějaký jiný věci, než jenom takovýhle joky, ale i něco hlubšího právě s psychologama a tak. A ten název blablabla, když to načal, vzniknul velice komplikovaným způsobem, že jsme si tuším volali a ty si řekl, tak se to pojmenujeme blablabla. A já jsem řekl, tak to bude blablabla. A teď jsme z toho udělali
Blablabla. Díky, jsi mě doplnil. To vypadlo. Takže pojďme udělat nějakou elegantní smyčku, ukaž nám své moderátorské schopnosti a pojď vytvořit nějaký záměr pro tenhle pilotní díl plný chaosu. Dobře. Blablabla bude příště trošku serióznější, protože tady budeme mít hosta a nechceme ho totálně vyděsit. Ale nebude to zase tak seriózní, aby jsme se nestyděli. To je jasný, protože cílem našeho podcastu je být co nejvíc blablabla. Autentický. To jsem chtěl říct, ale už jsem tam měl zase něco jiného. Ale ten jsi udělal hezky, protože člověk si to tím mohl doplnit, co chce, takže jsem ti to trošku zkazil. To vůbec nevadí, protože každý se učíme a věřím, že jednou budeš dobrý podcaster. Tak zase příště. Čus. Mějte se krásně, ahoj.